Z pohledu zeměpisu cestovního ruchu patří do makroregionu severní Evropy Dánsko, které leží na Jutském poloostrově a řadě okolních ostrovů, jako jsou například Sjaland, Finn, Bornholm a další. Evropskou autonomní součástí Dánska jsou Faerské ostrovy. V severní Evropě leží také země skandinávského poloostrova Švédsko s ostrovy, z nichž největší jsou Gotland a Öland a Norsko se souostrovími Lofoty, Vesterály nebo Špicberky. Dále potom Finsko se souostrovím Alandy, Island a Baltské republiky Estonsko, Lotyšsko a Litva.